Kometa Brno se stala legendou minulého století, v 50. letech vybojovala 4 tituly, v 60. přidala dalších 7, celkem tedy 11krát slavili v Brně ligové prvenství. Před 12 lety ovšem slavný klub vypadl z extraligy a zažil období těžkých vnitřních sporů. V posledních letech se však opět sformoval a usiluje o návrat do extraligy. V semifinále první ligy má proti sobě neméně ambiciozní mužstvo Mladé Boleslavi, které předvčerejším 6. zápasem vedlo díky domácím výhrám 3-2 na zápasy. Zatímco v předchozích zápasech měla Mladá Boleslav v Brně podporu zhruba 150 diváků, na zápas číslo 6 nepřijel téměř nikdo. Jakoby boleslavští věřili v základní zákonitost této série, tedy že vždy vítězí domácí tým a bude se tedy ve středních Čechách v sobotu hrát rozhodující 7. utkání. Téměř celá první třetina byla hodně opatrná, až na jejím konci domácí hráli přesilovku a Ivan Padilek napálil odražený puk za Cháberova záda. O druhé třetiny se hrál přeci jenom zajímavější hokej a také přibylo tvrdých zákroků. Po jednom z nich hráli ve 33. minutě domácí přesilovku 4-3 a Roman Vondráček zaznamenal druhý zápis do kolonky využité početní výhody 2-0. Na konci druhlovkový gól číslo 3. Zápas pak definitivně zlomila série vyloučení mladoboleslavských hráčů, kteří neudrželi nervy a hráli hned 3 dvojnásobná oslabení a všechny brněnské výhody byly využity. Nejprve se trefil v 49. minutě po Klimtově akci Jiří Zelenka. O minutu později se pak ve svém oblíbeném přesilovkovém prostoru prosadil Radek Dlouhý. Střelec byl i hned po gólu nešetrně atakován a tak se strhla jedna z několika bitek včerejšího souboje. Definitivní tečku pak udělal za zápasem Přemysl Sedlák. Kometa dala všechny své góly v početních výhodách a porazila tak Boleslav 6-1. Klint přihrál na polovinu branek Komety. Velmi nervózní utkání. 110 trestných minut bylo rozděleno v poměru 50-60. Brno dalo neuvěřitelných 6 branek v přesilovkách, z toho 3 v převaze 5-3. My můžeme přistoupit tady na tu hru, aby jsme se rvali, aby jsme hráli ve třech, my jsme potřebovali dát góly, my jsme dali a my jsme spokojení. Ty hráči už šli do našich hráčů a chtěli zranit. A ty rozhodčí ale tomu napomohli těma výrokama, který tam měli, a kdyby tomu předešli, tak se tady to nestane. No. A nám to vyhovuje, no. Jestli chtějí hrát takhle, tak to bude jenom dobře pro nás. My jsme dali vlastně kontaktní gól na 2-1 ve 30. a bohužel pak vlastně těma sériema vyloučeníma, že jsme hráli, já nevím, pomalu 10 minut ve třech, jsme nabídli Brnu to, aby dnešní zápas vyhrál. Každý playoff rozhodl prostě, kdo udrží víc nervy, a dneska se to potvrdilo, že zase jsme rozhodovali v přesilovkách. Já říkám, že jsme dneska nehráli špatně, bohužel jsme se to pokazili těma spoustu vyloučeníma ve 30. Prostě to byly naše chyby, za které jsme zaplatili. Rozhodující 7. utkání série se hraje zítra v Mladé Boleslavi. Během dne se na naší redakci obraceli desítky brněnských fanoušků, kteří se marně pokoušeli koupit vstupenku na tento zápas. Brněnský fanklub nedostal ani jednu. Na webových stránkách BK Mladá Boleslav září od rána oznámení, že utkání je vyprodané. Podle svědectví některých fanoušků však bylo ještě poté možno zakoupit vstupenku, ale údajně po předložení občanského průkazu. Odpoledne prozkoumal situaci v Mladé Boleslavi náš reportér. Už dnes dopoledne se na internetových stránkách hokejového klubu Mladé Boleslavi objevila informace, že sobotní rozhodující semifinálový duel s Brnem je vyprodán. Zároveň byla v tomto článku uvedena výzva, aby proto brněnští fanoušci nejezdili zbytečně do Mladé Boleslavi. Příznivcům Brna to ale bylo divné, protože předchozí utkání skončilo včera večer. Dneska ráno nám vedení klubu Mladé Boleslavi oznámilo, že prostě pro nás lístky žádný nebudou. Doteďka, když jsme tam byli na třech předcházejících zápasech, tak vždycky pro fanku bylo 200 lidí, 200 lístků, který jsme tady lidem vlastně na rezervace potom tam zajistili. Přímo na stadionu jsme ale zjistili, že vyprodáno sice je, ale vstupenky dnes k dostání byly a prodávat se budou i zítra. Nemáme lístky, tam to je napsáno, že to je vyprodaný, ale budou zítra na pokladně. Jo, zítra na pokladně. A dneska teda už se nedají sehnat vůbec. Dneska už se, protože ze sekretariátu, to tam prodávali, už odešli domů a mě sem nic nedali. Pokoušeli jsme se získat i oficiální prohlášení od vedení Mladoboleslavského klubu. Bylo nám ale řečeno, že předseda je nemocen a k celé situaci se vyjádří až zítra. Už teď se k situaci může vyjádřit sportovní ředitel BK Mladá Boleslav Jaromír Šindel, který se telefonicky připojil k našemu vysílání. Pane sportovní řediteli, slyšíme se, vítám vás. Dobrý den. No. Dobrý den. Chci se zeptat, je tedy utkání vyprodané, nebo ještě budou zítra lístky k dostání na tohle důležité utkání? No, já musím především říct, že Gladspomen Arena Bady Boleslavy je vyprodaná v podstatě od srpna před sezónou, protože ten systém prodeje stupenek, no, permanentek je takový, že 80%
kapacity zimního stadionu je prodán před sezónou pernamentkářům. Dalších 10% v podstatě je rezerváno pro hráče a jejich rodiny příslušníky a dalších 10% pro naše VIP hosty nebo sponzory. Pro fanoušky hostů tedy lístky nezůstávají. Jak je možné, že se fanoušci Brna dostali na první dva zápasy této série ve vaší hale? Že v každém utkání v podstatě my můžeme distribuovat nebo vydávat stupenky pouze ty, o kterých víme, že jsou volný a že v podstatě je můžeme dál prodat, že naši partneři nebo naši pernamentkáři na utkání se nedostaví. Takže tyto vstupenky bude ještě možnost zítra zakoupit? Tyto vstupenky, pokud, které budou pokud se vám nějaký vrátí, nebo k dispozici, nebo hráči na mě vrátí, nebudou je chtít utkání použít, tak je možné, že se nějaké vstupenky objeví. A ještě znovu položím tu stejnou otázku. Proč tedy na první dva zápasy u vás mohli fanoušci Brna sehnat lístek a na tohle utkání nemohou? V čem je ten rozdíl? No, ta dohoda mezi fankluby byla daná a v podstatě na tomto utkání zatím nemáme ten počet lístků, které bychom mohli brněnskému klubu garantovat. To znamená, nemůžeme udělat to, co se přihodilo nám, že v podstatě pak na utkání přijedeme, máme lístky a na místech sedí jejich pernamentkáři v Brně. A můžete vyloučit to, o čem mluvili někteří fanoušci, že dostávali dnes lístky, ale pouze poté, co předložili občanský průkaz nebo respektive své bydliště a nebylo tam uvedeno Brno nebo okolí? Já bohužel lístky neprodávám, takže vám to nemůžu ani potvrdit, ani vyvrátit, jestli tomu tak skutečně bylo. Každopádně, jako samozřejmě ta kapacita toho zimního stadionu je taková, jaká je. My samozřejmě pro to utkání chystáme určitá opatření, protože chceme, aby utkání proběhlo bezpečně, především pro naše fanoušky. Děkuji vám za to, že jste se připojil k našemu pořadu a za vysvětlení i za váš čas. Díky a klidný průběh sedmého utkání. Druhé semifinále už je rozhodnuto.